I saw it. The end. But now the truth feels further away than ever. I still have so many questions. You said you were going out. Závěr nový trilogie Tomb Raider jsme měli možnost si s Honzou zahrát oba. Ty jsi teda vybaven ještě větším informačním backgroundem, protože jsi další čas strávil na takový nějaký prezentaci, kterou já jsem neviděl. Pasivně větším, jak říkáš, jasně. Byla to prezentace, už jsem viděl sice jinou pasáž ze hry, než z té hratelné demoverze, ale jenom jsem tak koukal, dělal si poznámky. No už je dobrá, pojďme se o tom trošičku pobavit, ačkoliv každý jsme to hráli jako jinde a při jiných příležitostech, já jsem to hrál, nechci říkat ani na stánku, protože to není stánek, ale jako... Microsoft tady má prostě vlastní celou velkou halu stánek. Microsoft Theater, kde jsem při nějaký večerní prezentaci se k té hře dostal. Mm-hmm. Ty si to zkoušel na stánku Square Enix, přesně, ale ukázka tak. To byla stejná. A vlastně, protože vím, jaký zážitky jsi si z toho odnes, tak asi se shodneme v tom, že to bylo jako takový jako typický nějaký jako segment ze série Tomb Raider. No, byla to evoluce všeho toho, co už jsme viděli. Já jsem v té hratelné demoverzi neviděl prakticky nic, u čeho by jsem si řekl, wow, to je nový, to je hustý, to jsem ještě neviděl, tohle chci vidět jako ještě dál, ještě rozšířenější. Naopak jsem si říkal, jo, tohle znám, jo, to už jsem taky viděl a jo, tak tady máme nový projekt výbav, ano, tak ne. No já tě úplně rozumím, jak to myslíš, protože ačkoliv teda jako začínám cítit, že v některých těch videích působím jako takový skeptik, protože dost často říkám jako něco jako neurazí, nenatchne, pokrok v mezích zákona, víc téhož, fajn, ano. Ale něco, tak tady jako, jsem si z toho měl jakoby podobný pocit, ještě než jsem se Klaře vůbec dostal, no už to na mě tak působilo během té konference, já jsem to jakoby říkal, že ten trailer, ne, že by se mi nelíbil, prostě mi přišel standardní, já bych skoro použil slovo průměrný, že vím, jakou má dneska negativní konotaci, ale já myslím to průměrný opravdu v tom slova smyslu původním, jakože ano, jako prostě další jako ukázka, další hry. Průměr tady podle mě znamená naprosto jasně, drží si to určitý standard, což v rámci téhleté novodobé inkarnace série Tomb Raider není vůbec nic špatného. Ale dobrý. Když jsem to potom hrál, tak jako ne, že bych jsem tam viděl záplou novinek, to úplně souhlasím, ano. S tím, co říkáš, vlastně máš pocit takového permanentního deja vu, tak se mi to ale líbilo. Jo, že jsem neměl pocit jako, jo, to jsem hrál tisíckrát, už nechci pro Krista Pána, ale jako, no jasně, jo, tady skočí, jo, skočí a musím se tady chytit ještě jako prostě X-kem, nebo, ale jako bavilo mě to. Vlastně od první chvíle mě to bavilo, bylo tam něco skákání, nějaký plavání a samozřejmě se mi na té ukázce líbilo, že ačkoliv v ní nechyběla nějaká akce, takže se tam střídali na začátku hodně akrobatický pasáže s nějakýma trošku puzzlama. Takže ačkoliv samozřejmě ta ukázka může být vybraná tak, aby se nám trefila do vkusu, speciálně lidem, kteří jsou tady na výstavišti, od nich se očekává asi, že jako mají rádi tyhle ty kořeny, tak to ve mně jako žhaví takovou tu naději, že to nebude prostě jenom akce, ale že to bude ten Tomb Raider v pravém slova smyslu. No, jak říkáš, nic jako překvapivého to určitě, ale svým způsobem drží si to právě ten standard v otázce té zábavy. Takže koho to bavilo už předtím, tak toho to podle mě bude bavit 100% i teďka. Navážu ale na to, co jsi říkal s tím plaváním. To je jedna z věcí, který už jsem já slyšel v té prezentaci potom. Je to údajně věc, respektive plavání v jeskyních, plavání hodně pod vodou. Je to věc, kterou si fanoušci žádali, která jim chyběla v těch původních dvou nových Tomb Raiderech a která naopak byla v té sérii úplně původní. To si určitě všichni pamatuju, že se tam hodně plavalo, byly to takový ty momenty, kdy ti dochází ten kyslík a nevíš, jestli najdeš někde místo, kde a můžeš vyplavat. Přesně tohle mi teďka bylo zmíněno, že toho tam bude víc a bude tam mnohem víc těch nebezpečných pasáží. Takže na druhou stranu, kdo je spíše klaustrofobický hráč, tak toho to asi úplně jako nebude lákat, ale... No ono to i končilo tak jako adrenalinově, konkrétně tahle ta jedna pasáž s tím plaváním, kdy jako zpočátku si jenom tak plaveš a prostě hledáš ty vzduchové bubliny nebo prostě místa, kde by se aspoň na chvíli mohl vynořit, ale pak tam dojde k nějakým otřesům a vlastně končí to tak, že se ti Lara neutopí, neudusí, protože tam zůstane někde šprajcnutá a přepne se to do nějakého quick time eventu, kdy ty s ní musí se vydrápat na hladinu. A to je to, o čem jsme se tady taky předtím bavili v zákulisí. Zase, Lara někam přijde a najednou se všechno sype, musíme hnedka okamžitě reagovat, už to přepíná, už to přechází do těch quick time eventů. Já úplně už jsem, dá se říct, přejedenej těma explozivníma výbušnýma momentama. Toho je na mě prostě už moc a to je zase něco, co v té Laře je.
Tato hratelná demoverze byla zakončená tou potopou, která byla viděna v rámci toho představení hry. Pak v rámci té prezentace tam byl vidět ještě útěk do rafinérie. Můžeš si asi představit rafinérie, spousta paliva, jak to asi mohlo vypadat. Jasně. A shodou okolností tam byl ještě bojový vrtulník a tank. Takže ideální kombinace, poměrně zábavná, výbušná, řekl bych. Tak, zábavná záležitost, ale je to zkrátka opět. Už jsem tohleto někde viděl. Já už jsem toho trošku přejedený. No, já se vlastně vůbec nedivím autorům ze studia Crystal Dynamics, který už se před hezkými pár lety této série chopili po tom, co byla odebraná vlastně původním designérům ze studia Core a jako vlastně oživili celou tuto značku a vdechli jako novou energii, že možná sami byli jako unavený tím tématem, v tuhle tu chvíli pracují při nejmenším na nových videoherních Avengers právě pro Square, který teda pořád jako čekají na to plnohodnotné představení. A tenhle ten díl vyvíjí primárně studio v Montrealu, studio Eidosu v Montrealu, pokud to říkám správně, myslím, že se nepletu. Vlastně mě překvapilo, jak zdatně se jim podařilo imitovat rukopis Crystal Dynamics, který nějak vypomáhají, ale opravdu, jako kdyby mi člověk řekl, že to je rozšíření, nebo že hrajou kus rozšíření, nebo něčeho takového, tak já bych jako skoro nepoznal rozdíly. Jasně, je to nějaký pátek, co jsem dohrál na předchozí díl, pravda. Ale to je vlastně dobře pro někoho, kdo je fakt jako nadšený a chce víc. Ale škoda pro člověka, který není s tou sérií třeba tak těsně svázaný, protože neměl by si o nový hře říkat, jako nepoznávám rozdíly. A já vím, že tam budou, ty jsi říkal o tom plavání, já nepochybuju, že tam bude, že bude hezčí grafika, že jsem si třeba neuvědomil, že tohle bylo jinak, nebo tohle je líp odladěný, ale víme, jak pracuje naše paměť, že to zapomínáme a tak dále. A pokud jako mám pocit, že hrajou úplně totéž, nebo téměř totéž, to je jako takový, že no, nový díl by měl mít nějakou jako výraznou novinku, nebo takovou, by která tě nenechá pochybovat. Měl by mít něco navíc, a ono tam něco takového bude. Ale paradoxně to nebylo v té hratelné nebo verzi a nebylo to v tom, co bylo vidět na tom showflooru, tam dole na E3. Dostáváme se, asi můžeme, nebo ještě teda doplníme v rámci té hratelné demoverze, my jsme se tam podívali do jeskyně, podívali jsme se teda do podzemí, do zaplavených jeskyň, nakonec jsme se podívali na povrch, zastříleli jsme si tam, byla tam i nějaká ukázka stealth akce maličko, a pak už se to přeplo do té potopy. Ta už tam byla jenom prostříhaná, byla to už víceméně jen cutscena. Byť v plné hře nebo v plné verzi to potom ještě bude hratelná pasáž mezi tím, bylo to tam podle mě jasně naznačený, že tam Lara ještě skákala a bude to hratelný. Celkem jsme asi teďka popsali, jak to na nás oba dva působilo. Koukneme se teďka na tu prezentaci, která ukázala Laru a Tomb Raider úplně jinak a úplně jiným způsobem, než právě tato ukázka. Co já jsem tam viděl jako první, tak byla obrovská otevřená oblast, což bylo město. Plný spřátelených postav. Bylo to plný NPCček, kde Lara chodila, proskumávala, bavila se s postavama, kde byly vedlejší úkoly, mimo jiné i obchodníci. Jasně. A byl to vlastně jako obrovský sociální hub, něco takového. Pro tu sérii taky není úplně. V té dvojce možná něco na ten způsob bylo, nebo myslím v tom předchozím dílu, ano. Protože tam se, že jo, dostaneš do té komunity, pro případ, že jste to ještě nehráli, tak nechci zabíhat do detailů, kde jako je taky možný nabrat nějakou vedlejší misi, ale zase já nevím, kolik tam těch postav může být, maximálně třeba 20 nebo 30 plácnu, ale ačkoliv to možná tak mělo působit, tak minimálně na mě to tehdy tak nepůsobilo, že vlastně já vím, že to bylo místo, na který se vracím a z nějž vyrážím, ale já jsem ve skutečnosti si řekl, no to je takový jako místo, kterým jenom projdu za dalším úkolem, tak jestli tady to bude fungovat líp, tak to by třeba mohlo být docela přesvědčivý. Vypadalo to podstatně rozsáhleji, ale teda nejsem si jistý, jestli jde o oblast, do které se půjde vracet. Jo, takhle. Jo? Ale vypadalo to fakt minimálně na hodně zajímavý, hodně nápaditý předěl. Něco, co tam jako ještě nemělo takhle významnou roli v minulosti. Dověděl jsi ještě něco jiného právě z té prezentace? Viděl jsem ukázku bojů v džungli, což bylo zároveň taky něco, co ten vývojářský tým ukazoval v rámci úplně první prezentace té hry. A to zase byl taky trošičku jiný pohled na to, jakým způsobem Lara může bojovat i za pomocí prostředí. Byl tam mnohem větší důraz kladený na stealth, byly zase vidět trošičku jiný prvky výbavy v akci. Vypadalo to. Už jsme zase u toho slova evoluce. Nebylo to nic úplně nečekaného, revolučního, ale byl to aspoň ten trochu svěží dech. Jo? Jasně. To, co jsme viděli v té hratelné ukázce, furt to bylo něco, co jsme viděli předtím. No tak uvidíme, jsem samozřejmě zvědavý, to jako nemůžu upřít. Já jsem vlastně jako nikdy netrpěl úplně na to, že bych nutně musel si vybrat, jestli se mi víc líbí Tomb Raider nebo třeba Uncharted, ale po tom, co jsem viděl já, jsem si třeba říkal,
jako je to uznát, že to Uncharted je jako, jako dál a vlastně jsem měl trošku pocit, že by si ta značka potřebovala zase na chviličku odpočinout. Myslím jako Lara, že je tady s náma opravdu docela dlouho, ona nevychází každý rok, nic takového to nechci tvrdit, ale těch titulů bylo docela hodně v posledních letech. Většina z nich byla hodně úspěšná a je zřejmé, že dřív nebo později nevyhnutelně, i kdyby na ní dělali sebe lepší výváři, dojde na nějaký pád, na nějaký jako kvalitativní sešup. A já si nemyslím, že to bude případ tohohle dílu, ale byl bych rád, aby vlastně dodrželi i vydavatel to svý slovo, v tom smyslu, že tuhle trilogii uzavře, pak nechá Ladu třeba někde trošku jako chvíli dejchnout, aby nabrala nový síly. A pak jí třeba klidně svěří novým vývojářům, kteří přijdou s řadou nových nápadů, protože pro ty studia, který se o něco starají dlouhodobě, o nějakou značku, je to samozřejmě těžký po x dílech přijít prostě s něčím úplně novým. A je zřejmé, že tady tím, že Crystal Dynamics na to pořád ohlíží a že tam to má být jako v jejich stylu ta hra, ačkoliv na ní dělají v tom Montrealu, tak tady je zřejmé, že těch tolik nápadů pořád nemůže být, i když by někdo mohl namítnout, no ale to dělá nový tým. Že? No, jak říkáš, podle mě by už se blíží ten moment, kdy bude dobrý skončit, v tom nejlepším přestat. Na druhou stranu víme od Square Enixu, ten říkal, že tohle to by právě měla být ucelená trilogie, takže tady je vidina toho, že by to fakt mohlo skončit, ale víme stejně tak dobře, že asi tam budou nějaké pokračování ve smyslu menších příběhů vyprávěných z tohoto univerza. Tam není, byly víceméně spíš takové menší náznaky, že Square Enix se k tomu bude vracet za pomocí menších kapitol, někdy později, nemusí to být třeba úplně konkrétně tou stejnou sadou postav, ale třeba menší dobrodružství, čekal bych asi nějaký spin-off, jako třeba Brotherhood, nebo takovýhle věci v rámci série Assassin's Creed. Uvidíme. No, teď jsem chtěl ještě něco říct, a úplně mi to vypadlo. Takže to zřejmě nebylo důležité. Tak, určitě to nebylo super důležité, ale v každém případě myslím si, že si vzpomeneš nejpozději, tak vteřinu potom se rozloučíme a vypneme kameru. Asi tak. Nože dobrá, tak to byl Tomb Raider novej, nová Lara a skoro vyčerpávající povídání, který mu chyběla snad jenom ta poslední informace, kterou Honza zapomněl. Máš poslední vteřinu vzpomenout si? A že se Crystal Dynamics a respektive Eidos Montreal furt snaží blížit té série Uncharted, ale furt na to nemají. Čili fakt radši teďka už přestat, odpočinout a uvidíme, co dál. Tak jste to slyšeli. Nakonec 100% povídání, on zase vzpomněl. Uvidíme se u dalšího videa.